want you to breathe me. Let me be your air. Let me roam your body. Tak dneska přišli finalistky Miss Face, aby jsme natrénovali choreografii na ten finálový večer, který bude příští týden. S tím, že už část choreografie trénovali v Bulharsku, vysílali mi video, zatím to zvládají výborně, takže doufám, že dneska dotrénujeme zbytek a přes víkend. A čeká nás vlastně úvodní taneční choreografie a potom ještě modelingové choreografie. Hit me again. How deep is your life? How deep is your life? Deep into your love.